Tož vítej u další epizody ze hry Farmers Dynasty, vítám tě tady. Teď jsem se probudil, akorát ještě víc, jak mám ospalky pod očima, jsem nějaký zničený, zmordovaný. Na jeden nejsem, nasnídal jsem se, vyspalý jsem taky dobře, takže good. Takže bych to viděl dneska na sklizeň toho našeho políčka. Přestalo pršet, což je good. Myslím si, že by to bylo fajné jako začít. Tak otevří, no, ať se větrá. Krásně, tak... Jsem chtěl něco říct, co ještě říkat nebudu. Ha! Takže bych to viděl následovně, kámo. Že bychom si sklidili naše tady spolíčko. Jo, tady to vzadu, co tady je, tak bychom si mohli sklidit. A tohle ve finále třeba i z vody, když to stihneme. Uvidíme. Tohle bych potřeboval uhnout. Tak, necháme to tady takhle. Teď to ničemu nevadí. Pak to tady pouklízím všechno. Teďka pro mě priorita je sklidit tady to. A potom bude asi problém ještě najít, kde to můžu prodat. To bude věc druhá. A nevím teda, jak to tady funguje, jestli potom, když přijedu s vlečkou k tomu, tak jestli mi to bude zároveň jakoby vysejpat. Ale nebo jestli to musím zase mačkat. Uvidíme, vyzkoušíme. Všechno vyzkoušíme. Šup. Zapínej a jdem, kámo. Jedem bomby. Vypadá to, že to je Cruise. Tom Cruise. Tom Cruise nám tady leží na poli, neuvěřitelný. Co to je Cruise, člověče? Byla nějaká řepka nebo něco takového? Popravdě řečeno nevím, protože já většinou do farmingu si dávám módy, že mi to překládá jakoby tu plodinu, takže netuším, co to je za plodinu. A furt mě jako vrtá hlavou. Ježišmarja. Co vy tady děláte? Můžu tady zabíjet ty prasata nebo něco a lovit je? Nemůžu asi, ne? Si myslím teda, že nemůžu. Mě tady vlastně nepoznám, kolik v tom bungru je, no. Jo, ještě můžu. Jo, už to chci vyložit, jo. No, tak OK, tak dojdem pro traktor. S vlečkou. Uvidíme, jestli bude sypat samo, když tomu přijedu. Mohlo by. Že nemusím přeskakovat jakoby do toho kombajnu, si myslím, nebo doufám teda, že ne. A vypadá to dobře, krasavec. Ne, že ne. He! Tak pojď. Pojď, synku. Tak jak jsme na tom, kamaráde? A jdeme si pod to, nějak šikovně. A to musím fakt sypat já, tyjo. To vidíš? Musím, no. Musím. Se nedá svítit. Dej to dolů, zapni mašinu a go. Se ho nechám tady, vždycky až sem dojedu, tak to vysypu jenom. Jsem zvědavý, kolik na tom vydělám, no. Nebo vydělám. Kolik nám to dá. A doufám, že jo, nějakou kačku hezkou. Tak, vezmu to tady takhle. Šup, ať se otoč. A tady je ta sláma ještě. Trošku tam zůstalo. To nevadí, to už zavořu asi, ten zbytek.
Předpokládám, že tady není nějaký sběrací vůz nebo něco, ne? Do budoucna. Jako to funguje v farmingu. Jo, tatínek by to mě měl radost, tak kdyby mě viděl na tom poli, na tom kombajnu, tak by to obrečilo, si myslím. Teď to dojedu. Tak. Skočíme pro traktoros. Ať to vysypem. To já tam budu muset odvíst a pak ještě jednou asi ne, to si myslím. To za chvilku naplním jako. Ty, jak si prohrábnul, silák. Tak, pojď, chlapče. Já jsem to chtěl sypat. Ne. Jsem se chtěl vylíst. Doufám, že jsem to nevysypal. Vypadá to, že ne, že jsem to nevysypal. No, možná trošku. Tak, Včko. Sypej, chlapče. To všechno, jo? Žádný zázrak, kamaráde. Ale bohužel to nemám kam dát, no, že bych to třeba odvěz za kamerou, jakoby, ale... Jedu moc rychle, já vím, sorry. Koukal na tu nápovědu, jestli to tam není třeba nějaká stupnice, kolik tam toho mám. A není. Tak. Jak jsme na tom? A to je docela škoda, jakože to nevidíš, no. Ani třeba tady jako na budíku vepředu před sebou, jakože bys to tady viděl, víš, někde. A tady nemůžu se podívat takhle, ne, jenom do boku. Jakože bych se tam mrknul, kde, jestli tam je třeba nějaký sklo nebo něco skrz. Tak, paráda. Dolů. A jdeme. Máme si tempomat, když mi to furt hlásí, že jdu rychle. Overfilling. Tak sem doběhneme. Co pak tady děláš? Kde pak seš? Chlapče. Mít flintu, jak už jsi na zemi. Ne, dělám si srandu. Čápy se nestřílej. To musí být vyklepaný jak startka z toho, tyjo. Z toho traktorku, mě říkej. Myslím si, že je docela slušně, jako. Kámo. Šup. Jo, to nám nedá 100% kamaráde. 100% nám to nedá, si myslím. Tečko, už jsem to zmáčkl, pozdě, já vím. Už jedu. Na automat. On by nebyl ten kombaj špatný, jako kdyby člověk jako si ho mohl upravit, třeba jako natřít, nebo... Jo, že by si ho obrousil, natřel. Třeba to půjde do budoucna, kdo ví? Třeba to bude dobrý, třeba to půjde. Tak uvidíme, kam dojedeme zase. Ideálně, kdybych dojel tam až k němu zase zpátky. Ty vlečce. A vypadá to good. Dneska je nádherně, dneska by to šlo, chlapče. Overfeeding. Vydrž. Tak, vypni to, dojedeme tam, to vysypat.
strašně, že tady... Bych si to tady nepojezdil. Ale bungry to mít asi velký nebude, člověče. Že tam vejde těch bungrů. A já právě nevím, jestli to je plný, když mi to píše, jakoby, že to mám vysypat. Nebo jestli ještě můžu jezdit, jakoby, že jo, dál. Tak. Tečko. A na všechno přijdem časem. Věřím tomu, že mi s tím pomůžete v komentářích. Nějaký rady. Tipy, triky. Kde vydělávat peníze. Jednoduše a tak. Když já se kouknu ty mapy, tak tam nevidím jako vyloženě, že bych tam měl nějaký mise za peníze. Většinou to je zatím teda jenom za to, no, za... Parti službu, jako jo, že mě něco dají, ale já to odmakám. Možná, až budu mít všechno, tak možná potom, no. To začne být za prachy. Dej, pod jenom, když se podíváš, kolik stojí to jedno pole, tak je to namazec, jako. Tak, jdeme. Tečko. Předpokládám, že bych mohl sypat už, ne? Už tak couvnu kousek. Jo. A ta kamera tady funguje docela blbě, jako. Možná tady to je lepší. Tyhle, ty máš oči, jak kdyby si zahudl s kámo. Ha! Už tam mám automat, neboj. To jede. Na tempomat. Zvedl to bych to mohl, ale... No jsem zvědavý, protože si myslím, že půjdu ještě jednou, jako. A nechci ten díl dělat nějaký dlouhý, ale... Já to nemám kam dát, že jo, jinam. Když tam si půjdu toho sela, tak prý o to přijdu, no, tak já nevím. Jsem někde koukal na nějaký video. Když se tam může dát jenom jedna plodina. Ale to je jedno, jako ono bychom to stejně prodávali kvůli penězům, tak či tak jakoby, ale budu muset to jít pod víc, no. Tak. Šup. Otoč se. Jeď, synku, jeď. Ať to lítá. A nevím taky, jestli teda poznám, jak bude ta vlečka plná. Asi mě to přestane sypat, nebo nepřestane. Uvidíme, to zkusím říct takhle do půlky, nakonec. To víš. Tak, vypni. Jde to nahoru, jde se otoč. Šikovně. Uvidíme. Se těším, až bude ta farma opravená, až tam bude střecha, ta šindel a všechno. Až bude prostě kompletně tajku. To, co mám v silu, musím prodat. A měl bych to prodat. Prodám tady to, ne? Je to jedno, co prodám. To pšenici bych si spíš nechal, no, než ten kruis. Musím s vámi podívat do toho, do telefonu, co to je ten kruis, bych kecal. Jestli to je řepka, nebo... No, asi jo, no. Něco v toho smyslu to bude, něco takovýho to bude, kamaráde.
Mně se to hlavně nevejde. Podle mě už to psalo z toho důvodu, že ta vlečka je plná. Tak. Paráda, parádička. To, že ono mi to nedá, že jo, na 100%, já to musím jít odvíst a ještě zjistit kam, no. To bude takový menší detail. Kde to vyložit, kémo? Tak, šup. Zvedni, vypni. Už mám plnou tu vlečku. Jo, jo, je to plný, no. S tím takhle popojedu. S tím takhle popojedu, kemo. Moc plná není, no, ale... Co to říkáš? Tak, jdeme na to mrknout, kam to budu jíst? Stará sečka, jo, jo, o tom vím, to musím udělat příští epizodu, tu... To je u tohohle pána. Takhle. Takže potom se musíme dojet, aby jsme měli tu sečku od něj, tu starou. A teďka kde to prodat? To je na prodej silo. Kam se to prodává, čoče? To je kostel, cafe shop. Tady je něco, ale. Ne, to jsou ty sazenice, to jak jsme byli tam. Market, mice price, barley, zatunu. Jsem do mlejna? Asi jo, čověče. Asi jo, asi do toho mlejna to musím odvíct až. 100%. ...2080. No tak jedem, no. To vezmu tudy. A kdyby to bylo moc dlouhý, tak tohle udělám tak, že to no, takže... ...bych to dodělal za kamerou, no. Protože mu to docela dost daleko bude, jako. To vezmem tudy. To vypadá z týhle kamery. Divně. Divně, ale chvilku tak pojedem. Asi nějaká příjemná změna. To vezmu tady tudy, s krátkou. Ale vlečka je pěkná jako. Vypadá good. 18 metrů, jo. Do toho mlejnu. Tady beru zkrátka, doufám, že můžu, že to nikomu nevadí, jako tady takhle projíždím skrz to. Přes ty jejich pozemky. Ale nic mi to nemočítalo, ne? Žádný ty sociální body nebo něco takového. Nic mi to nebralo, jsem koukal. Nebo nevšiml jsem si teda, že by to něco odebíralo. Ale tohle je docela škoda, no? Jakože fakt jako nevíš, kolik tam toho máš, no. Nebo na kolik tablečka ve finále jakoby je, že jo. Ale tak to nevíš ani v realitě, to je taky pravda, no. Ti to ukáže prostě, že je plná a nazdar, že jo. A to samý ty jako traktorista prostě podle uvážení si to naložíš podle uvážení, že jo. Kolik ty chceš tam mít, že jo. Můžeš tam dát 18 tun, nebo tak jenom 5, že jo, to už je na tobě, že jo. Buď ji zlomíš, nebo nezlomíš. Heh! 14 metrů, hele, šup. Nic nejde. Nic nejde, tak jedem tudy. No, ale má jsem co dělat, jo, zdá se mi to nebo... Jako pomalej není, on jede furt stejně rychle, ale přijde mi jako, že víc skáče, jako, že se mu hůř jede s tím.
Což je asi malinko. 1200, ty krása. Uvidíme, uvidíme, možná mám to křápnu do Timelapse. Když ten Timelapse je docela zlouhavý pro mě, jakoby takový, že... Jeď, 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 chlapče. Ale jo, on jde i do kopečka úplně v pohodě, jakože s tím nemá moc velký problémy. Úplně na pohodu. Úplně na pohodičku. Old Vertefort. To je další nějaká nabídka. Třeba kam pak ty běžíš? Jsi někoho zabila nebo co? No ale jeď jako z té silnice. To ti říkám, jeď. Bába uhni. Bába uhni. Bába zasrana. Kdo znáte ten foreček a od koho to je? Napište do komentáře, přátelé. Kdo to na ten fóru vyprávěl. Co tam kopete do toho, tyjo, tam nějaký... Tam tribe level nebo co? Krasavec, je to krasavec, oši. A nemá chybu. A tenhle hezký ten traktor, jako. Ani nevím, kde jsem ho vzal, tyjo, když jsi tady byl. A on není v základu, ne, ten traktor. To jsem dostal bez tak k tomu, jak jsem si koupil ty trailery a to. To DLCčko. Bez tak je to k tomu. Asi myslím já teda. Protože v základní hře vždycky, když jsem viděl nějaký návod nebo nějakou hru, jako je, tak jsem vždycky viděl jakože to, že... Tam mají ten červený jenom. Tenhle jsem tam neviděl, jako tady toho krasavce. Tady je nějaký silo. Předpokládám, že je moje. Že potom jakoby z těch polí to můžu dávat sem. Tady můžu nějako nahoru už najet. Ty kravičky na ty pastvině, to je luxus, jo. Ale furt mě vetá hlavou, jestli třeba prostě si nemůžu udělat zásoby něčeho třeba, jako je, že tady z těch pozemků třeba víš, jestli si třeba nemůžu posekat trávu, nebo nějakou seno z toho udělat, nebo nevím, něco. Krasavice. Já se na vás zmrknu, holky. Mě to nedá. Mě to doufám, že mi nekopím to do břicha, vole. Krávo, Milko. Co ne? Ti dám, že ne. Ti dám, že ne. Taky ne. No, tak já jdu, no. Když ne, tak ne. Ha! Ty vole. Edu! A já jsem měla marinko, že mě má jedě. Co to tam psali? At Old Mills Hill Mill. Už jedu, už jedu. A teď mě to ukáže, že teď mi to vůbec nemám, že jedu špatně a já se zblázním. Když se to nedá ani vysypat. Hello, my name's Sybil. And who might you be? I live on the farm nearby. Saw this mill from afar. Just wondering if it's still working. Well, barely. We try to make eco flour and sell it to bakeries, but farmers prefer to sell grains elsewhere. We even raised prices as much as we could afford it, but still not many people visit us. So you say I can sell you my grains for a better price? Yes, at least for a time being. And remember, we take wheat and barley only. It's good to know. I'll keep that in mind. Well, hope to see you soon. To tady brát nebude. Já už to vidím, tyjo. Já už to kámo vidím. On to tady brát. Game save it. To tady vykupovat nebudou. Je mi to úplně jasný.
Race. No, teď jsem to tady vysypal, teď mi to nedá žádný peníze, dívej se. Já to vytrhnu ze zásuvky, ten počítač. Je prázdnej. Yes. A to je hezky udělaný. Je rezavá krásně. Ha! Ty vole, ono nám to fakt nic nedalo, kámo. Ono nám to fakt nedalo ani korunu. Ani euro. Tak to je docela průser, ale jako. To je docela průser. Tak to jsem měl takovou cestu, až sem, kvůli tomu, abyste mi nedali ani korunu. Tak to ne, tak to ne, kde seš? Vytrhám ti vlasy. If you brought some wheat or barley, just pour it to the chute. You'll be paid by amount right away. No, takže nic, jo? A co ty, krasavče? No, jsi taky povedz, ty vole. Hello there. Good morning. No nic. See you around. No radši jdu, ty vole, se tady nebudu rozčilovat s tebou. Takže kdy jsme udělal chybu? Mě někde určitě. Takže mě řekni, kde se to vykupuje, tyjo, to by mě hrozně zajímalo, protože tady to není teda. Tady to vůbec není, kámo. V tom léně. Silo for sale. Ten na prodej silo, to není, že bych tam mohl prodávat. Kámo. Kam to mám odvíst, aby mě to dalo prachy nějaký. Gas station, vehicle store, bus stop, kafe, different ceremonies. Ty krása. Tady chci něco zborat. 1,47 hektarů. Transport nějaký. Ty krása, zopuje v koncích, ty vůbec nevím. Kam to vysypat, nebo kde? Silosport sále. Building depot. Bus stop. Tak to jsme prokoučovali, kamaráde. Nebo ty peníze dostanu deal potom. Jak to, že to teda zmizelo, jako? Jak to, že to teda zmizelo v tom, že to šlo vysypat, jakoby, ale peníze ani kačka. Mám euro 98, jak vidíš nahoře. Kamaráde, tak to jsem v koncích, no. Tak to jsem v koncích, no, kamaráde. Tak to jsem podělal, kapánek. Tak to vůbec nevím, kam to odvíz, ale vůbec, ani malinko ne. No, hlavně to nevybíjení. Ještě to by mě chybělo. Dneska, tyjo, dneska je pátek 13. není, náhodou. To tam válí, tyjo. Arriving at... něco tam bylo, něco s Fordem. Tak to bude taky nějaká mašinka asi. Akorát nevím jaká. Tak ze sebe tady dělám úspěšně pitomce. Kdo týře, úspěšně jako. Tak jsem se těšil, že si vydělám konečně prachy. Já jsem to nasypal někam, kam jsem to sypat vůbec ani neměl. A nebo hold. No ne, prostě nedalo mi to nic, no. Farm statistik, jo. Greenhouse, yes, koušit. Pro ovečky. Tady musím někde postavit. Henhouse. Home building, yes, green silo, garáž. Tady je to, co mám. 7130 mám v silu. Fertilizer. Strauko food, 1000 kg.
Počkej, já když sekám, tak tu trávu mi to dává kravám, jakoby těch 1000 kilogramů, to je ono. Chápu to dobře. Vajíčka, 12 kusů, nekecej. Nekecej. Manuel Storet, 1000 kilogramů. Wellstock, potato z brambory, nemám nic, nic nemám. No, takže jsme přišli o sklizeň, no, tak dobrý, no. Daří se ti, neočekuju, jsi šikovný, daří se ti, to si zaslouží like tohleto, kamaráde. Pokud ne, tak to vytrhnu ze zdi, nemám na to nervy. Nedá se nic dělat, ty jsi blbej, přišel si o peníze. A nebo je třeba dostanu, až to prodaj, ne? Nevím, uvidíme. Protože, no nemám nic prostě, nedostal jsem nic, ani korunu za to. Ale furt mě vrtá hlavou, kdy se to teda dá prodávat, kdy tu obličku bych jako prodal rád, jako. Ale nevím teda vůbec kam, no. To musím zjistit, jo. Kam se to dá prodat. No, uvidíme, přijde na to. Třeba na to přijdu za kamerou, kde to je. A děláš tady třeba i mise, jakože pro lidi? Jakože jim sklízíš nebo to? Teď to vezmeme tudy. Musíme to nějak vymyslet, chlapče. Nedá se svítit. To je vozítko. 1230, ono to není tak hrozný, jako ta mapa není zase tak ohromná, jako jo, ale ono vzhledem k tomu, že to jsou prostě malé mašiny a nejezdí to buchví jak závratně rychle, tak prostě to trvá chvilku, no. Ale tohle to jsem jako docela pohnojil, no, s tím, s tou prodejí. Protože mě by hrozně zajímalo, kde se to dá prodávat. Tu druhou vlečku tam radši necháme naloženou a počkám si, než to najdu. Kde se to dá koupit. Nebo prodat. Ne, koupit. Určitě musí být nějaký prodejní místo, kde se to dá prodat, jako. To 100%, ale kde? Počkej, mu to bude někde u mojí farmy, já půjdu do kolen, tyjo. Fakt, že jo. Na to přijdem, na to přijdem. A to vezmu tudy, hele. Zkratka. To vezmu takhle, tady tím radši. A jede furt, ale kopec, nekopec, furt to mydlí. Nazdar, kluci. Tyba, uhni, my tě přejedu, ty. A tady nemůžu asi lovit, ne? To jsem na to zvědavý taky. Vím, že tady můžu lovit ryby, jestli můžu koupit prut a můžu tady lovit ryby, to vím. A to bych i do budoucna jako bych chtěl, ale říkám, já jsem si myslel, že tady to celý prodáme, aby nám to vydělalo nějakou kačku. No a očividně to asi nedopadne dobře, jako. Očividně to dopadne hodně blbě. A to musím někde zkouknout, kdy se to dá prodávat. Tak. Krojis. Výkop na krojis, no, ale kde, tyjo. To vezmu tudy. Jsme skoro na farmě, už jsme tady, už jsme tu, hurá sláva výletu. Já to možná ještě sklidím. Mám 34 minut nahraných. A tam dojedu ještě 35. A ještě bych to možná mohl doklidit celý. Bude hol delší, no, videjko. Jestli o to stejně píšete, že vás to baví, že chcete delší videjka. Ale já furt nevěřím tomu, jako, že nám to koukáte na celý, jako. Pokud se to dám někdy, tak mě klidně opravte v komentářích, jako. Klidně napište, kdo z vás se na to kouká na celý, na ty videa. Nebo kdo z vás to šijí, jenom. Kdy přijde, mrkne na pár minut a... Tak, stoj, chlapče. Stoj, já nastoupím odsaď. Tak, sypej. Jsi prázdnej? Nemáš co sypat? Aha.
Tak jo. To ten čáp tam. Jdeš? Jdeš? Tak. Tak, to je to vezmeme tudy, takhle. I'm going, I'm playing, hele. I'm Laďa, I'm a mechanic. No, uvidíme, jestli jsi mechanik, ty vole. Ty jsi to teda pěkně podělal, kámo. Celý jsi to podělal. Protože já jsem si fakticky myslel, že se to tam dá prodat, jako. Proto jsem tam jel, jinak bych tam vůbec ani nejezdil, že jo. A neudělal jsem to schválně, aby se zasmáli, určitě ne, jako. Říkám, to je ta angličtina, no, prostě ne všechno prostě budu vidět, jako to. Takže to bude hra plná failů a takový tak bejkáren. A tak to nevadí. Aspoň se zasmějete, jaký jsem blb. Teď už toho moc nebude, koukám asi z toho zbytku tady. Ty jo, to jsem prokaučoval. Celou vlečku, ježišmarja. A no, nevím, co mi říkala tam ta rabila, toho mlejna. Jestli mi třeba neřekla, že peníze přijdou, nepřijdou. Očividně nepřijdou, kámo. Očividně ne, no. Ukáž. Pomalinku. Stoj. Sypaj. A to je problém, to je problém, ty kráso. Kde já to najdu? Kde já to najdu, nějaký tip? No, kdybych streamoval, tak je to jednoduchý, jak mě poradíte, kam mám jít. Já vím. Takhle u těch videek je to horší, no. Bohužel prostě to nenajdu jen tak, jako. Ale já se na to mrknu ještě, na tu mapu, schválně. To tady dosklízím. Tak se čínu na tu mapu, kam se to dá ještě odvíst. I za cenu, že by to videjko mělo mít hodinu, tak to prostě odvezu, bych to našel. Ale nic jsem tam neviděl, no. Nic jsem nenašel. Tak, jak jsme na tom? Jak jsme na tom, kamaráde? Dá mi to dolů, veš? Vypadá to, že jo, hle. To tady vysypu, hrub. Vypni to, kemo. Stoj. Vysypej to tam. No, u nás toho plná určitě nebude, no, s tím jsem počítal. Takže já to tady můžu tak za kamerou maximálně tak zbodat akorát. Tak už jsem zbodal teďka, no, tak to je taky pravda. Ale to jsem fakt nechtěl tohleto, vůbec ani malinko. Ani malinka to. Jinak říkám, kdybyste náhodou někdo viděl o češtině do toho, jestli někde existuje nějaký překlad tyhle ty hry, tak bych byl super úplně. Bylo by to úplně fajn. Tak, hezky to tady posklízej, chlapče, kde jsme? Konec. Vypni a jdem tě uklidit, kamaráde. Mejt se to taky asi nemusí, ne? Předpokládám. Mejt se to taky nemusí, asi. Tak. To všechno, jo? OK, no. Tak. Jak to zavřu? Dobře, dobrou. A jdem, kemo. Jdem. Si to tady potom pouklízím asi až potom. Za kamerou. Musím tomu dát nějaký příhodný místa. Aby se s ním dalo dobře vyjíždět a dobře parkovat a tak dále. Něco dá do garáží. Využít ty garáže tam vzadu, tady ty. Co tam je.
A jsem předpokládám, že můžu... Já jsem to nemusel... Vydrž? Vydrž? Něco mi napadlo. Tam to dát asi nemůžu, ne? Když tady jsem do toho chtěl jsem něco už dál, tam to dát nesmím. Takže bych to zkusil do toho druhého, na tu půdu. Co to udělá? Jestli mi to teda vůbec něco nabídne, nějakou možnost, jako. A uvidíme. Jsem to vysypat nemůžu, ne? Nebo můžu, ale... Celý bych to podělal. A nic mi to nabídne. Tady je na ozdobu, no co tady je, tyjo? World tank, enter. Dotankujem. In stock, repaint vehicle. Červený, ne? Na full. Je to možná takhle natankovat všechno, jo? Nebo co to je? Váš vehicle. Umýt vehicle, jo? No. Musím to prokoumat, kámo. Musím to prokoumat, kam. Wilford. Old Wilford. Je to, co po mě chtěli. Tady není nějaký. Gas station. Vehicle store. Tady se prodávají, ne? No to bude sem, ne? Market, ale tam se to... Tady můžeš prodat. A já mám co? No ale to, co tady... To, co já mám, to tady není, ale... To cruise. Kámo. Něco špatně, kamaráde. Je to strash grain. Can be used strash grain. No, tohle to jsem podělal s tím, ale no. Barley price, wheat price. Rodiny, no jasně jo, tak to je fajn, jako že máte rodinný podnik. Já jsem bez peněz. Kamaráde, to jsem vůbec nechtěl tohleto. Silos the can use Torgrain. To tam potřeba podívat, jo, co to je. Ale... Já na prodej. Jo, kam tu plodinu odvíst rovnou? No vůbec nevím, kamaráde, vůbec nevím a docela mě to mrzí a já se s tebou rozloučím, protože jsem to takhle krásně podělal, jak jsem mohl. Takže pokud budeš od té dobroty, určitě nech like, zanech ho tam, vůbec se nebudu zlobit, ba naopak mě to potěší po tomhle tom fiasku. Pokud ještě nemáš, nech si subscribe tady u mě na kanále a dej si zvoneček, abys nepřišel o žádný z dalších videí. Budu jedině rád a ty se měj krásně a skládej básně a já to musím nějako tady vykoumat, najít, eventuálně najít nějaký návod na netu, kam to vlastně mám podvíz, abych to prodal, abych měl z toho peníze, protože a poněvadž jsem to nikdy nenašel, aspoň ne tu plodinu, kterou mám, tak tu jsem fakt nikdy nenašel. Takže se měj krásně. A zase někdy. Zdraví tě Neoček. Ahoj. Čau.